Paní profesorko, už máte opravdu na ty testy. Kdo to řekl? Já. Elšíková, za pět. Janča, za pět. Víte co? Všichni máte za pět. Myslíte, že to osud nechá jenom tak? Už jsem dopil. Přines hodnocení učitelů. Hodnocení učitelů. Třetí slide. Třetí. Vyžijáme trzíče. Štípčáková. Vařechová. Vrbová. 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 Ty přineseš do pekla Petru Vrbovu. Hořák se věnuje své kreativní činnosti, avšak zástupce ředitele si přijde na své. Asi víte, Hořáku, postav to. A ředitelův patolízal si chce dát schůzku s Petruškou. Petruško. Juhu. Juhu. Petruško, promiň, ještě si pranice musím skočit nahoru. Sejdeme se u tebe. Už se nese a čeká jí pekelný soud. Nechte mě! Nechte mě! Přibrala. To budou ty škvárky z mikrovlnky. Mezitím u nás ve škole probíhá typický scénář. Jste hambou naší školy. Tohle je výběrová škola, nechápu, jak jste se sem mohli dostat. Je to strašné. Tady sedí lenoch, tupec, jenom vzadu to je výjimka. Tam sedí dva tupci vedle sebe. Jediná Elšíková se tady připravuje na olympiádu. Já to neumím. Umíš. Neumím. Ujdeš. Já nejdu. Ujdeš. Nepůjdu. To. Neumím ano. To. Ne. Ujdeš. Nepůjdu. Jo. Nepůjdu ujdeš. Nikam. Neumím. Ujdeš. Ujdeš. Já to neumím. Neumím to. Já nikam nejdu. Tatínek vám vyhlásí. A kdybyste se náhodou ptali, jak to vypadá v pekle s Vrbovou? Dva plus dva. Kolik to je? Nevíte? Nevíte? Písemka bude! Kam ležíte? Písemka bude! Lucifer, zase ty? Bože, prosím, bože ne, bože! Píš si zadání. Na Vrbovou je i peklo krátké.